Tak jo, máme tady Recharge Rewards Event. V tomto eventu po dobu 5 dní nakupujeme gemy a získáváme odměny. Každý den musíme nakoupit 2500 gemů, abychom vlastně odemkli další tuhle truhličku. Za těch 5 dní získáme celkem 35 zlatých hlav. Tohle je event platící, je to pro low spendery, lidi, co málo utrácejí. Já osobně tohle už teď šeduji jenom tenhle ten event a co se tady vlastně vyplatí nakupovat, tak když se jdete úplně dolů, tak tady máme supply depot a většinou kupuju takhle, že koupím tenhle ten balíček na měsíc, k tomu koupím tady tenhle ten balíček, potom další den koupím třikrát tenhle ten balíček, další den koupím třikrát balíček na materiál, ten čtvrtý den nakoupím třeba ještě třikrát tenhle ten balíček na materiál a ten poslední den nakupuju tenhle ten balíček na gemy měsíční a balíček na speedupy. Já vám to tady když tak ukážu, jak to tak vyjde i finančně. Zde vidíme teda tabulku a nakolik to tak vyjde. Já co jedu to svojí metodou, tak je to 1900 korun. A pokud byste to jeli trošku levnější tou metodou, to je, že byste koupovali, první den byste koupili ten měsíční balíček na gemy a k tomu byste koupili ještě 400 gemů jako tu truhličku denní za 49 korun, další den byste koupili 2 sedmidenní plus za 49 korun tu truhličku denní, potom byste další den koupili měsíční balíček plus 49 korun za tu denní truhličku, potom další den už máme zase 2x sedmidenní balíček za 49 korun a další den ten poslední 2x 129 korun a 49 korun, což jsou zase 2x 7denní balíček a 49 korun za ten balíček v tom Daily Special Offers. Potom pokud nechcete utrácet ani tolik, tak bohužel teď to nastavili tak, že dřív jste měli za první den jste měli 10 hlav, ale teď už je to tak, že abyste získali vůbec těch 10 hlav, tak musíte utratit za 2 dny. Já teda vždycky jedu tady tento balíček a vystačí mi to nějaký 2-3 měsíce a jakmile už mi to dochází, tak většinou už přichází další nějaký event, kde to takhle doplním znova. A ty denní balíčky za těch 49 korun, to jsem myslel tady tyhle ty, tak kupujte si když tak tyhle ty, doplňte si to. Je to nejlevnější cesta, abyste udělali těch 5 dní, tak je to za 15-17 korun, jak jsem ukazoval, ale já jedu tu metodu, že si nakoupím do budoucna víc prostě toho supply depotu. Já vám to tady teda ještě ukážu, jak to teda jedu. Jdu teda tady tuhle tu metodu.